Ahoj! Ahoj, jste tu nějak brzo? Ty tam máš ženskou? Ne, nemám. Nelži. Nelžu. Nedělej. Dobrý den. Vidíš, že jsem nelhal. Myslíš, že se ke mně hodí jenom holky na vozíku? Že byste si mohli rozumět, můžete řešit podobné věci, ne? Třeba jaký používáme zimní gumy. Vy na zimu měníte gumy? Vy se opravdu těšíte do důchodu? Jo. To myslíš vážně, že budeš někde na ulici dělat šaška? Já jsem potom toužil celý život. Děti, to je Evička. Bude k nám teď chodit. Ukažte, jaké tady máme hračky. Sluší tě to? Zkoušíš mě balit? Tentokrát už ti to nevyjde. Určitě. Jak se poznáš, že jsem zamilovaný? Pořád na toho druhého myslíš, jak chceš být s ním? Taky nemáš rád schody? No jsme na tom stejně. Já mám doma basetku. A nechcete někdy zajít na společný venčení? Strejdovi se líbí paní učitelka. Aha. Já si chci ještě užít života. Najdeš si kost? Měl bych. Kost? Trochu ohlodaná zubem času. Ale hezky ohlodaná. To tričko si na plavání sundej. Já? Ty taky. Ruce má šikovný. Ale ještě bych počkala, než ho pustíš do manéže. Zdá se mi jeden sen o holce, co učí děti ve školce. Doporučila bych vám psí parfém. Ty poměl dneska doma? Vy používáte parfém pro psy? Takhle to dopadne, když jde člověk po 40 letech na rande.